Hejky krásky, vítám vás u dnešního videa a dneska to budou oblíbenci za měsíc červen 2015. Tak, mám tu zase nějaké ulíbené věcičky, které jsem si hodně užívala tenhle měsíc a je jich docela dost a fakt jsem si je zamilovala, používáme teďka hrozně často a pořád, teď na léto jsou to superové věci. A jdeme teda na to, jako první tady mám tady tohleto tělové mlíko od Balei, je to z vůní kokosu, voní to úplně božsky, krásně to hydratuje, jediné, co bych tomu teda vytkla, je to, že se to hrozně dlouho vsakuje. Takže když vylezete ze sprchy a utřete se, tak stejně pořád to strašně blbě se... Strašně blbě se to střebává, prostě to hrozně dlouho musím roztírat, než se to střebá, tak to je jiný na tom vadí, ale kvůli ty krásné vůni to prostě i přežiju. Fakt božská vůně a hydratuje to taky pěkně a nalepí to. Je to takový hodně tekutější, takže ono se to dobře roztírá, ale blbě vstřebává. Pak tu mám odlakováč, je to, já nevím, jak se to čte tady, ta Rival DeLoop Young, odlakovač z vůní kokosu a ibišku. Vypadá takhle, je růžový, vypadá hrozně pěkně to balení. Když si odlakujete nehty, tak to strašně krásně voní. Odlakovává to docela rychle a je to bez acetonu teda. A přijde mi, že to ani nějak moc nevysušuje nechty, takže ten určitě doporučím, ale je z Rossmana, nevím, za nějakých 30 korun a je fakt dobrý. Tím jsem spokojená. Pak tu mám tady ten olejček do vlasu od Garnier Fructis, to je ten oranžový a je to teda ochrana proti horku, takže já to teďka v letě používám pořád třeba takhle do konečku, to tam mačkám, nebo když mám i rovný vlasy, tak to prostě dám do konečku. Neměli by se tak ničit venku, když praží na vás sluníčko, tak je dobrý mít nějakou ochranu, aspoň i na ty vlasy. Tady to je trochu vyživý a fakt krásně to voní a vyhodí vlasy, úžasný. Krásně se potom lesknou. Dál tu mám tady ten spray na nohy od Avonu, strašně hezky to voní. Je to z vůní ananasu teda, krásně to osvěží, když prostě tady v těch pařácích. Strašně příjemný a navíc vám ty nohy pak krásně voní, takže taky doporučuji. Pak největší miláček za tenhle měsíc jsem začala konečně používat. Takže co jsem si nejvíc oblíbila za tenhle měsíc je teda tady tenhle ten rozjasňovač od Mimi. Jednou byl v Lighty Boxu a to je prostě božská věc. Já to vždycky dám takhle na vršek lícních kostí. Zapracuju houbičkou, takhle krásně se to leskne. Udělá to takový krásný, jak od sluníčka, strašně hezky to vypadá. Ono takhle na té kameře to vypadá tak nějak flekatý a divně, jo? Jak mastný, ale ono se to fakt strašně krásně leskne, vidíte. Úžasná věc. Je to taková fakt pěkná barvička, že to hází tak jako do bronzova, což je strašně hezky, to prostě jak už vás políbí to sluníčko. Je to takový tekutější, já vám to takhle rozetřu. Jak to vidíte, ono se to fakt nádherně leskne, takový přirozený lesk to dá, ne, že se leskne tady diskokoule, ale prostě strašně přirozeně to vypadá, je to hrozně hezký. A používám to teďka každý den. Třeba teďka ani nepoužívám make-up poslední 3 dny, 4. A bez toho to taky vypadá hrozně hezky, ani nemusím dávat make-up a teď to vás prostě rozáří. Úžasná věc. Pak další oblíbená věcička je tady tahle ta báze Baby Skin od Maybelline. Strašně krásné balení. Já jsem nikdy bázi nepoužívala, já jsem ani žádnou nikdy nevyzkoušela. A to je prostě úžasná věc. To tak krásně vyhladí pleť, úplně úžasně. Když na to dáte make-up, tak ten se potom tak úžasně rozetře. Vypadá tak bezchybně, prostě žádný hrboly nikde. Úžasná věc, takže tuhle určitě doporučuji pod make-up. A i mami přijde, že se to pak neslejvá tolik do těch vrásek, ten make-up. Já musím jít pustit bobiška. Takže pod make-up tohle určitě doporučím. Skvělá věc. Dá tady mám voděodolnou řasenku od L'Oréal. Je to tady ten teleskopik a je voděodolná. Už jsem říkala asi. To má naprosto božský kartáček. A já jsem si myslela, že bude hodně slepovat, on je takový strašně zvláštní, takový úplně uzoulinký, jo, vidíte. Ale on ty řasy úžasně pročísne, prodlouží, zahustí, naprosto úžasná řasenka, navíc já už ji mám asi přes 2 roky, i víc možná. A pořád není ani známka toho, že by nějak vysychala, pořád je jak nová. A já ho používám vždycky akorát v letě, že v zimě k čemu mi bude voděodolná řasenka. Fakt vydrží celý den, nedrolí se, vodou se taky nerozmaže, musíte teda normálně takovým tím dvoufázovým odličováčem, tím to jde, chvilku rozmočit na oku a jde to dolů. Krásně vydrží, úžasná řasenka, já jsem na ní ještě nestihla udělat ani recenzi za tu dobu. A vidíte, že už je to úplně je rozmazený, už to nemá ani nápis. Už to má jen takový L'Oréal Teles. Ale je fakt úžasná, takže tu doporučuji, nevím, jestli se ještě prodává, ale jestli ne, tak je to velká škoda, protože je fakt suprová. Pak tu mám tady tenhle ten úžasný neonový lak od Dermacolu. Je to taková sitá růžovo-červená barvička. Mám ji teďka na nohách. Fakt nádherný. Úžasně to svítí, na těch nohách to vypadá úplně božsky. Na rukách taky. Úžasná letní barva. K opálení to vypadá naprosto božsky. Takže tam doporučuju tohle. Tohle barva Neon Love. Krásná. Ono takhle na té kameře to vypadá úplně než ve skutečnosti. Na kameře to vypadá oranžově a on vůbec oranžový není. No a jako poslední věc, tady mám tady ty gel tinty od Essence, které už bohužel neprodávají, ale jsou naprosto skvělý a kdo je máte, tak doporučuju jako tvářenku. Já mám teďka místo tvářenky ten gel tint. Taky načupala jsem to na tváře, zapracovala houbičkou, rozetřela. Vypadá to přirozeně. Když nemáte make-up, tak doporučuju tohle než nějaký pudrový věci, abyste dostali takový fresh. To je úžasný, mám 2 barvičky, tady tohle je červený nějaký, tohle je růžová, Pink Exposed, je to takový hodně růžový. Božsky to voní, božsky to chutná. No a tady tenhle ten, to je odstín, hot red, moc red teda není, ale takhle vedle sebe to asi rozdíl bude, jo, je takový víc do červena. Oba vypadají na tvářích skvěle, i na rtech, když to vklepete do rtu, vypadá to hrozně přirozeně. Na rtech ji nemám, ale já mám to místo tvářenky, vypadá to hrozně pěkně. Takže kdo máte tady ty gel tinty, zkuste to použít jako tvářenku, superová věc. No a tohle už je teda celý video, já doufám, že se vám líbilo, že něco třeba vyzkoušíte z toho, tady z těch mých oblíbenců. Dejte mi vědět do komentářů, jaký jsou vaši oblíbenci za tenhle měsíc. No a já se vám těším zase u dalšího videa, mějte se krásně a ahoj!